Well, I would like to welcome you in this Czech, and not only Czech, but European or world region of glassmaking. This region is called Crystal Valley, and we are proud members of this project. What is the name of the place? The name of the place is Kunratice u Cvikova, which is a very small village with only 850 inhabitants. But is it correct that we now staying in a place where the famous Czech glass was created? Yes. You are really in the region of famous Czech artists, Czech artisans, Czech craftsmen, cutters, blowers, engravers, painters, producers of the stained glass windows. So all of these professions are concentrated and not only surviving but fully living and going on as a steam train in this region. Of course, now everything is affected by a sad war in Ukraine, which is sad morally and humanly. We will try to make our glass objects not to be as fragile as a world situation. My name is David Sobotka. That's really painful for a company. Biggest I've done. If you want, I can give it to you. In the middle, and then we replace the pot. Доброго дня, мене звати Інна, я з міста Вінниці, Україна. А вас як звати? Já se jmenuji Andrea Fulková a jsem z krajského úřadu Libereckého kraje. Is that correct that you collect some kind of humanitarian assistance to Ukraine? Tak Liberecký kraj už od roku 2016 spolupracuje s ukrajinskou Vinnickou oblastí. A protože naše kontakty jsou opravdu intenzivní, tak jsme se rozhodli, respektive Rada Libereckého kraje a pan hejtman se rozhodl, že samozřejmě ani Liberecký kraj nezůstane pozadu a pomůžeme našim partnerům ve Vinnické oblasti. A proto jsme založili sbírku Liberecký kraj pomáhá Ukrajině, kde máme v současné době asi 330 tisíc korun. Udělali jsme i humanitární sbírku, zapojil se také Německý Červený kříž, který sice má materiál, ale neumí jej dovést na Ukrajinu, což my jako Liberecký kraj zase umíme. Takže pomáháme humanitární pomocí, i humanitární pomocí zdravotnickou, takže i Liberecká krajská nemocnice a další nemocnice v kraji se složili a poslali zdravotnický materiál. To všechno za pomoci hasičského záchranného sboru Libereckého kraje a Liberecké kraje jako takové. Tak já myslím, že je to také proto, že sami máme s ruskou agresí a okupací své zkušenosti a je to také proto, že samozřejmě ta Vinnická oblast, s Vinnickým regionem prostě spolupracujeme už také nějaký ten rok. A stejně jako nám, když si pomáhali třeba například švýcarský region, když jsme byli nováčky v Evropské unii, tak stejně tak my, byť teda Ukrajina zatím ještě není v Evropské unii, ale i my chceme dál pomáhat prostě zemím, které to nemají jednoduché nebo jsou na nějakém začátku své důležité historie.